Kategorie nezisková. Za činnost v občanském sdružení Ostrovský Macík, které se stará o opuštěná zvířata, je nominována Hana Šimková. V roce 2002 Hana Šimková založila se svými přáteli v Horním Žďáru pobočku celorepublikového macíka, který se v roce 2005 osamostatnil pod názvem Ostrovský Macík. Hana Šimková zde pracuje jako dobrovolník ve funkci předsedkyně. Toto sdružení provozuje azyl pro handicapovaná a týraná zvířata a odchytovou službu. Sdružení pravidelně navštěvuje se zvířaty domov se zvláštním režimem a provádí celoodpolední ekologicky zaměřený výukový program pro školy a školky. Na jaře roku 2008 získala Hana Šimková cenu Křesadlo, která je určena dobrovolníkům. Hlavním motem sdružení je: na světě je spousta opuštěných zvířat a opuštěných lidí a naším úkolem je dávat je dohromady.